Všechny vás moc zdravím, přeji vám krásný večer u dnešního příběhu nebezpečných vztahů. Kolikrát si říkám na začátku, že bych chtěla, aby ten můj úsměv vydržel po celou dobu, po celých 40 minut a byla by to zároveň taková odměna pro mě, protože bych nemusela přemýšlet nad věcmi, které jsou složité. Ovšem život sám o sobě složitý je. Jednou jsme nahoře, jednou jsme dole, známe to asi úplně všichni. A v takové situaci se teď nachází i můj dnešní host, který příběh napsal, Magdalena. Magdi, já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jsem vám tu ruku moc nepodal, protože mě spíš bolí dneska, tak je to takový zvláštní. Ale vím, že vás bolí duše, že vás bolí srdíčko a to jsou věci, ke kterým se samozřejmě dostaneme. Já jsem to říkal v úvodu, člověk je jednou nahoře, jednou dole a samozřejmě jsou situace, na které se strašně těší a když už se ty věci naplní a stanete se maminkou a to takhle musím říct, to je to nejlepší, co prostě může být a vím, že celá rodina vlastně probíhá přípravama, tak je to taková radostná událost. Z začátku, ano. A navíc, když víte, že vaše sestra už dítě má a vlastně funguje to tak, tak už je to takový to plánování jiný, že si říkáte, až já budu mít miminko, tak si naše děti budou spolu hrát a bude to prostě naprostá idylka. Ano, samozřejmě taky plány byly. Tak. A pak je druhá věc, že najednou přijde do života střih a vy jste to popisovala tak, že vlastně ve chvíli, kdy vy jste sdělovala radostnou událost, tak na druhé straně se dělo u vaší sestry něco úplně jiného. Ano. A přišla vážná nemoc jejího syna, Tadeáška, který má od narození leukemii. Tož není jako žádná sranda samozřejmě do toho života. To je pravda. Ale vám se narodila holčička. Ano, mně se narodila holčička Anička, pojmenovala jsem ji vlastně po své sestře. A já jsem až spokojená, šťastná se svou rodinou. No, z začátku, ještě bez těch dětí, jsme měli krásný vztah se všimi, s rodinami. Trávili jsme spoustu času spolu, jezdili jsme na dovolený, ale od té doby, co se narodil ten Tadeášek a zjistilo se, že má tu vážnou nemoc, tak sestra se uzavřela. Je taková smutná, nejezdí nikam, šetří každou korunu, aby mohla poskytnout tu léčbu tomu malému. Rozumím. A mě je to strašně líto. Já bych se hrozně chtěla podělit s ní o zážitky, které prožívám já s vlastní dcerou nebo s vlastním manželem nebo rodinou, ale prostě nechci jako si připadat sobecky nebo nějak. Vy nechcete trápit, já to chápu. No je to přesně to, o čem jsem mluvil na začátku, jako to střídání toho nahoru dolu. Já chápu jednu věc, že vlastně sestry si sdílí tu svoji radost a dokud byl ještě Tadeášek zdravý miminko, tak vlastně to bylo fajn, že sestra vám posílala fotky, jak jste říkala, videa, ty radosti. A dneska, když je to tak, že na jedné straně je nemocný chlapeček vaší sestry a na druhé straně vaše úžasná holčička, chtěla byste posílat ta videa, ty fotky, ale ono to vlastně moc nejde, protože vám to nejde, protože víte, že to svoje jako štěstí vůči ní jako takový nespravedlivý, že já mám to zdravé dítě a ona bohužel se musí tak utápět. Magdalenko, a takhle to nemůžete brát. Ten život prostě přináší různá úskalí a já vím, ale nikdy na to není člověk připravený. Ale říkáte to hrozně hezky a já si toho vážím, protože samozřejmě, když víte, že někde je bolest a strach, tak to štěstí, které vy chcete přenést, tak ono se vlastně i míjí účinkem, protože na to nemá ta druhá strana správnou náladu, energii, prostě je to problematický. Mě by zajímala ta věc, která ale samozřejmě určitě funguje, protože vy máte funkční rodinu, máte manžela, všechno je v pořádku. Přesně, zaklapat radši. A asi se o sestře tak nějak bavíte. A vy jste to psala vlastně v tom mailu a popsala jste to hrozně hezky, že jste energické holky z vaší sestry se najednou stala taková hromádka neštěstí, což se ale dá pochopit, vzhledem k tomu, co se děje
prožívá strach o svého synka a navíc víte, že to měla v životě složitý, že vlastně ani tatínek Tadeáše se o Tadeáška nestará a vaše sestra má druhého partnera, druhého muže. První manžel byl takový, na ňu doslova kašlal, prostě dělal si svoje, chodil si do hospody a, a prostě měla svůj vlastní svět a ona s tím Tadeáškem byla sama doma. Jasně. A neměla to jednoduchý. A teďka má Jirku, že jo, jestli se nepletu. A... No, na něho mám taky jako vlastní názor, no, momentálně. Na něj máte pivku, takhle se to říká. Pivku. Přesně. Jste na něj naštvaná, no, my se k tomu za chvilku dostaneme, co se vlastně děje a jak se to děje. Ale pojďme teď popsat ty věci toho vašeho života, protože ono, přiznejme si, dneska, jak tady sedíte, tak ovlivňujete spousty lidí, kteří se na nás dívají a zažili podobnou situaci nebo mohou zažít podobnou situaci a vlastně nevědí, jak se chovat. A já bych se chtěl teďka dostat k tomu, jak vlastně fungujete s vaším mužem, tak abyste vlastně podpořila svoji sestru, ale přitom ji neublížila. To musí být strašně takový lavírování na ten... Samozřejmě jsme spolu v kontaktu pořád se sestrou a snažím se, aby ona mi řekla co nejvíc svých vlastních starostí, aby se tak vypovídala a nedusila to v sobě. Mm-hmm. Aby se nemusela trápit a samozřejmě jak můžeme, tak i finančně pomáháme. Třeba, že tady až vykopíme oblečení, dárky, hračky, aby jasně, si mě s tím hrát a po případě jako na to nemoc. Jste říkala, že vlastně před Vánocemi to vypadalo všechno fajn, že Tadeáškovo zdraví se spravilo. Sestra tak nějak procitla a nastalo to hezké období, které ale bylo hrozně krátké a v lednu Tadeášek skončil zase v nemocnici a z té nemocnice se zatím nevrátil, protože tam pořád je. V kritickém stavu a je to hrozný. A je taková ta nemoc taková nevyzpytatelná. Prostě někdy se to zlepší, ale člověk nemůže být prostě takovou tu jistotu, že se to nevrátí nikdy zpátky. Pořád je tam ta strach, a, že a ten člověk už ví, že už nebude dožívat ani samostatné, jako pořádně, jak normální dítě, když se narodí. Vy jste psala, že vaše sestra teďka moc nekomunikuje. Poté, co se to všechno vrátilo a zase obrátilo k tomu negativnímu a že dokonce je v péči psychiatru. Už to odstěhovala se taky k vaší mamince, že nemůže bydlet vlastně ve svém bytě, ve kterém... Všechno připomíná toho malého Tadeáška a ona jenom vstoupí mezi dveře a už se rozbrečí, protože vzpomínky a to všechno... Prostě nedělá to dobrotu. Já vám jenom chci říct, že Jirka na druhé straně říká, že teď v tom bytě je sám, protože Tadeášek je v nemocnici, Anička vlastně, vaše sestra, tak ta je u vašich rodičů. Takže on jako manžel a byť tatínek, nevlastní tatínek, tak je sám doma. K tomu se vážou ty věci, skrz které se na něj zlobíte, my to za chvíli odkryjeme, ale... Dokázala jste se někdy vžít do situace života Jirky, který chce všechno poslepovat, být na blízku, být pomocníkem? A vlastně to nejde, protože tady až je v nemocnici, jeho žena je u rodičů a on je sám. No to jako nejde. Nejde to, protože... On, nevím, on se to prostě snaží, on z toho bytu vyklidil všechno, v podstatě, co se připomínalo toho malého Tadeáška a udělal se tam vlastní bytování. Jinými slovy, vy mi chcete říct, že vlastně
hračky, oblečení a takové věci, jakože to poschovával, pozavíral, jakože to vypadá tak, jakože tam nebydlí dítě? Ano. On to asi myslí dobře vůči jakože mé sestře, ale já si to absolutně nemyslím, protože jako, když už tam někdo vyrůstal, malý dítě a měli tam společně, tak ty věci tam patří, mají tam být v tom bytě. Ale hlavně je podstatná věc, ta Dášek pořád žije. Právě. Byť vím, že ty prognózy lékařů jsou takové, jaké jsou, tak... Není důvod prostě odstraňovat ty věci a dělat jako, že není. Protože on... chce asi pomoct, ale tím, že odstraňuje ty věci, jako, to je jako... Je to zvláštní, je to... To je strašný, to je... Zkoušela jste s ním o tom mluvit? Zkoušela, ale... Jako nejde? Není s ním rozumná řeč. No, nebudu nalhávat, že Jirku máme tady. Samozřejmě Jirka byl pozvaný, vy jste si to přála, vy jste si některé věci vyříkali. Už konečně dostane rozum a pochopí, že tohle není správné řešení. A co byste chtěla, aby udělal? Kromě toho, že nechá tak věci viditelné. Já si hlavně myslím, že to je skrz to, že to je vlastně nevlastní syn, že on si ho ani... Jakože ho nemá rád? No, to si myslím. Počkejte, vy si myslíte, že tím, že nemá rád svého nevlastního syna, tak schovává všechny věci a vlastně, teď řeknu úplně ostrý slovo, ale že je vlastně rád, že jsou věci tak, jak jsou? Je to možný. Je to hrozný, ale myslím, že to tak není, ale... Není to tvrdé obvinění, třeba jenom se ptám. Zkoušela jste s ním o tom mluvit? Zkoušela, nejde, ale nejde. V jaké situaci je teď vaše sestra, když vlastně je u vašich rodičů? Já vím, že vy tam nejezdíte moc na návštěvu, protože prostě zase ji nechcete dráždit malou, to já chápu, protože vy byste bez malé nemohla přijet. Na druhé straně je tam vaše maminka, váš táta, takže babička vaší Aničky malé, tak... By ho samozřejmě rádi viděli, ale... Takže jezdí k vám na návštěvy, jako když už? Domluvíme se a sendeme se třeba se projít po parku. Jasný, bydlíme jasný. Od sebe, jako teoreticky v jednom městě bydlíme, tak... Ale nechcete ji vlastně nějakým způsobem sestru trápit a provokovat? Ano. Ale sestra, vy jste psala, že sestra teďka nepracuje, že vlastně teda opravdu dochází k lékařům a ano. Víceméně je doma. U psychiatru. Ano, a vyrovnává se to velice špatně. Ach jo. Není to hezký, no. Když se Mírka přijde, co je první otázka, kterou se mám zeptat? Nebo co byste se ho ráda zeptala vy? Jestli má rád Tadeáška, jako vlastní dítě, nebo jako nevlastní dítě, jak ho vlastně bere. Mm-hmm. Když potom jak se chová, tak... A na začátku bylo to hezký, ale jak onemocněl, tak prostě úplně změna názoru. Mm-hmm. Úplně. A bude vám vadit, když se ho zeptám na něco trošku jinýho? A tady tu otázku, o které teďka mluvíte, tak mu položím záhy. Nevadí vám to? Ne, nevadí. Přeptejte se vám. Dobře. Tak si ho zkusíme pozvat. Můžeme. Zvládnete to? Jirko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jste tady žádoucí na druhé straně, já budu úplně upřímnej, žádoucí z různých úhlů pohledu a zároveň nežádoucí z různých úhlů pohledu, což vy asi tušíte. Tuším. Těch otázek tady padne hodně. Informací taky hodně a já vás jenom požádám, aby teď jsme se bavili v té rovině racionální, v tom, co je. A
na závěr si spíš nechali věci, které si myslím, že v sobě máte, ale nikomu je nedokážete říct. No, uvidíme. Uvidíme. Jirko, na začátku jsem mluvil, že člověk se dostává někdy do té fáze nahoru, někdy zase spadne a přesně tak je to u vás, protože vy, když jste se se svojí ženou seznámil, s Aničkou, tak vlastně v tu chvíli to byla láska, love story, byť jste věděl, že už má vlastně synka. A chopil jste se toho vztahu s takovou vervou a myslím si, že na začátku asi, alespoň to říkala teda vaše tchýně, maminka Magdaleny a Anny, a oni si vás tak nějak oblíbili, měli vás hned rádi a zapadl jste do té rodiny. Tak my jsme ze začátku vycházeli hodně dobře, vlastně až do té doby, kdy Tadeášek onemocněl, tak bylo víceméně všechno v pořádku. Víte, ona nemoc dítěte s rodinou určitě zacloumá, já si to neumím představit. Samozřejmě. Neumím si to představit, samozřejmě to znám jenom z rodin, které jsou v mém okolí, kde se něco přihodilo. Kolikrát jsme si všichni říkali, my dospělí, že když nemoc potká staršího člověka, tak to k nám už tak nějak patří a my se s tím popereme, protože máme odžito, ale ať nechá nemoc a de facto i smrt na pokoji ty nejmenší. Takhle to říkáme. Já vás nechci vůbec trápit tím peklem, kterým jste si procházeli, ale spíš mě zajímá to, co bylo vlastně loni před Vánocemi, kdy jste se dozvěděli, že zdravotní stav Tadeáška se vlastně změnil v dobré. Ono to vypadalo, že najednou léčba zabrala, že to všechno směřuje dobrým směrem. Vypadalo to tak, ale leukémie je špatná nemoc a samozřejmě člověk s tím musí vždycky počítat, že je to najednou dobrý, neznamená, že to nemůže být za týden jinak třeba. A to se stalo. Bohužel. Na začátku prosince dobrý a vlastně v únoru, počátkem února bohužel. Špatný. Teď je to tedy tak, že Tadeášek je v nemocnici a prognozy nejsou vůbec dobré. Nejsou. Nejsou, ale tohle už je na malýma na lékařích, aby bojovali. Já jsem slíbil Magdaleně, že vám položím trošku jinou otázku, než kterou by vám položila ona sama. Milujete svoji ženu? Miluju. Chybí vám, že není doma? Chybí. Vadí vám, že je u svých rodičů místo toho, aby byla u vás? Na jednu stranu ano, na druhou stranu to chápu. Tak teď mi řekněte, nebo rozviňte, to chápu. Proč to chápete? Chápu to, protože prostě nezvládne teď psychicky být v těch místech, kde vlastně úplně od narození s Tadeáškem byla. Každé místo jí připomíná. Ano. Synka. Tomu rozumím. A teď vy? Jak se vám žije v tom bytě? Je to složitý. Jak složitý? Je to složitý, protože prostě kolikrát si člověk vzpomene, že tam prostě malej byl, kde je teď, kde je manželka vlastně a podobně. Není to jednoduchý, ale aspoň částečně musí člověk zůstat žít. Já vím, že bylo období, kdy se nedalo moc chodit do nemocnice a tak dál, takže je to ještě víc složitý. Na straně druhé, proč vy nechodíte za Tadeáškem do nemocnice? Proč
prostě neumím tam chodit úplně tak, jak bych chtěl. Není to pro mě. Není to pro mě jednoduchý, stejně jako by to asi nebylo jednoduchý pro žádného otce, i když to není sice můj vlastní syn, tak ale i tak to prostě pro mě jednoduchý není. Dobře. Když jste Anu poznal, tak vám řekla, že má malého syna. Jak jste nakládal s tou informací? Protože vy jste si ji potom záhy vzal. Tadeáš, i když nejste jeho vlastní, tak má vaše jméno, takže jinými slovy jste si ho osvojil. Tak samozřejmě, že asi pro každého muže je to trošku složitější, když to není jeho vlastní dítě. Mm-hmm. Kolikrát, když to řeknu jednoduše, asi bych taky chtěl začít s nějakým čistým štítem a pořídit si vlastní dítě. A mluvil jste o tom za svoji ženu? Bavili jsme se o tom, ale shodli jsme se, že je čas ještě. A to bylo na začátku, než jste vůbec začali řešit ano. Ty problémy, které jsou teď. Jaký vztah máte k Tadeášovi? Beru ho jako víceméně vlastního syna. Aha, vážně? Ano. Vaše švagrová si to nemyslí? Samozřejmě, že ze začátku, ať už to bylo myšlený třeba nadsázkou trošku, jsem párkrát možná s troškou nadsázky řekl, že bych prostě byl radši, kdyby byl můj vlastní. To jsem řekl, to přiznávám. Ale nemyslím si, že to bylo myšleno úplně doslovně. Takže to byl jenom žert. Tak hnusný žert. Nevím, možná, že říkáte nadsázka, ale... Tak... Možná to byl v tu chvíli hnusný žert, ale z mý hlavy to byla spíš nadsázka. Víte, vy jste teďka, Jirko, v takové zvláštní pozici v té rodině. Jak by řekl váš tchán, přivandrovalec, který přišel ke všemu zadarmo, tím myslel svoji dceru, vaší ženu, tím myslel svého vnuka, vašeho nevlastního syna a taky byt, ve kterém bydlíte, protože vy jste se nastěhoval k Aně. Ale necítíte to tak, že se všichni vlastně jako zlobí, jako že vlastně to chlapství jste nedokázal teďka jako tak nějak podchytit v tom smyslu, že syn je v nemocnici, za to nemůžete. A vaše žena se vrátila domů ke svým rodičům místo toho, aby byla s vámi, protože to prostě psychicky nezvládá. Já nevím, kde je chyba, právě se jenom ptám, já vás vůbec nechci nějak osočit a nemyslím to ani zle, ale jak se cítí muž, který je uprostřed domácnosti, kam se přiženil, získal ženu, získal syna a teď je to všechno rozložený a vlastně, nezlobte se, vy jako jediný vlastně neumíte nebo nemůžete, nebo já nevím, udělat nic. Pocit bezmocnosti. A zkoušel jste nějak promluvit se svojí ženou? Zkoušel jste promluvit s odborníky, s těmi psychiatry, za kterými chodí? Zkoušel jste jít za tchýní, za tchánem? Zkoušel jste jít za Magdalénou a zkusit navodit nějak tu situaci, co je správně, co by vlastně Anička chtěla? Problém je, že od té doby, co je tady Ašek vlastně po druhé v nemocnici, tak se naše kontakty hodně přerušily, bych řekl. Ale proč? Nebo nechtěl? Magdalena říkala, že s váma zkoušela o některých věcech mluvit a že to prostě nejde, že na nic neodpovíte, že když vám telefonuje, tak vy vlastně nezvednete telefon. Když řekne, že se za váma staví, tak vy řeknete, že nebudete doma. Pak stejně jde kolem a vidí, že se svítí a že doma jste. Pak jsou sociální sítě a promiňte, že to vytahuju, ale na fotkách jste tam s kamarádama u pivečka, hrajete tam, nevím, karty, aha, byly na stole nebo nějaký hry. To všechno je pravda, ne? Je to pravda, ale na druhou stranu
Člověk nemůže přestat žít, samozřejmě. Pozor, to já, Jirko, netvrdím. Já vám to ani nezazlívám. Já se jenom ptám, že vlastně jako, promiňte, že to říkám, na rodinu čas nemáte. Vy se neseberete a nepůjdete za Anou k vaší tchýni a tchánovi. Vy nepůjdete za Magdalénou na návštěvu, abyste si promluvil o své ženě nebo o malým Tedíkovi. Vy nepůjdete do nemocnice za malým Tadeáškem. Vy si pozvete kamarády a pijete pivo a hrajete hry u vás v bytě. Není to divný? Pro někoho to možná divný je. Samozřejmě si dennodenně říkám, dneska se zvednu, dneska půjdu tam nebo tam, zavolám tam nebo tam. Ale dožene mě to všechno, když o tom pak přemýšlím a... A neuděláte nic. A neudělám. Můžu se ještě zeptat? No, ptejte se. Je to váš švagr. My jsme se tam byli podívat. Teda aspoň já s vlastním manželem. Jak tam vlastně vypadá. Nepřišlo by mi, že by tam vyrůstal nějaký malý Tadášek, ale že by tam spíš vyrůstal sám chlap. Proč jste poschovávali jeho věci, teď myslím hračky a jeho, a teďka budou hodně osobní, jeho oblečení, který vlastně ještě nebylo vypraný? Proč je schovaná postýlka? Že je to i pro mě samotného složitý chodit každý den, každou hodinu, prostě několikrát denně v místech, kde Tadeášek prostě ještě nedávno prostě byl, kde spal, s jakýma hračkama si hrál. Ale on ještě žije. Já neříkám, že nežije. Já jenom říkám, že prostě to pro mě není úplně jednoduchý a chápu svoji ženu, že prostě tam nemůže teď bejt, protože jí to všechno připomíná prostě. Tomu, co říkáte, tomu rozumím. I to vlastně chápu a musím říct, že to je asi tak bolavý a nesnesitelný, že to člověk nedokáže ani popsat a já vás tím nechci ani trápit, ale vaše žena to vyřešila tak, že se odstěhovala. A znovu jenom říkám, odstěhovala se od svého muže a já to jenom beru tak, jako kdo je v tu chvíli nejblíž. Je to láska vašeho života, je to manžel, manželka, anebo jsou to rodiče. Kdo by měl být ten, který ji doprovází k psychiatrovi, případně by měl taky, pokud se necítí dobře, využívat psychologů, psychiatrů, protože to jsou přesně ty věci, kterých se mnozí ještě pořád v dnešní době bojí, ale to je prostě obrovská devíza v tom, že vám to pomohou zvládnout. Ty lidi na tom mají vzdělání a prostě ví, jak s váma pracovat, mluvit, co udělat pro to, aby se z toho člověk fakt nezbláznil, nestvoknul. Jestli mi rozumíte, já se ptám na to, jak vám je vlastně, že nejste tou oporou pro svoji ženu tak, jak jste jí to asi v životě slíbil, tak, jak byste si to přál. Protože já vám, Jirko, nevěřím, že byste ji nechtěl mít doma. Že byste nechtěl být ten silný chlap, který ji prostě chytí okolo ramen, řekne jí to krásný spojení, miluju tě a zvládneme to a budeme silní a byť se vypláčete spolu, tak ale budete spolu. A vy nejste. Já bych chtěl, ale já to psychicky prostě nejsem schopný teď dát. Ach jo. Víte, mě lidé naučili říkat věci tak, jak jsou, protože si nemusíte pamatovat polopravdy. Jinými slovy, když člověk udělá něco špatně, nebo zalže, nebo si něco vymyslí, tak si pak musíte pamatovat, co jste řekl. Když říkáte pravdu, tak si nic pamatovat nemusíte, protože je to prostě pravda.
A já chodím trošku kolem horké kaše, když se bavím o tom vašem bytě, když se bavím o vašich sociálních sítích a bavím se o fotkách. Já vím, že ty fotky nedáváte na sociální sítě vy, že to dávají kamarádi a oni vás tam jenom označí. Asi nemáte přece jenom tak tvrdý kořeny, abyste ještě si užíval sociálních sítí Facebooku, Instagramu a dával tam fotky, jak paříte s kamarádama v takovéhle situaci. Nicméně mám jednu věc, která je hodně houlostivá a vy, Magdo, budete vědět, o čem mluvím a ví o tom i vaše tchýně. Na lednici v kuchyni byla spousta fotek Tadeáše. Byl tam dokonce jeho ultrazvuk, když tenkrát Anna zjistila, že je vlastně těhotná, je to ten první ultrazvuk a tak dál. Byla tam dokonce taková tabulka, kolik Tadeáš v určitým období měří, váží a... Proč na té lednici nic není? Protože už jsem to prostě psychicky nezvládl. Už prostě... Ach jo. Ale s kamarádama se dokáže bavit. Vídat to tam každý den, každý ráno, každý večer, kdykoliv kolem toho projdu, už jsem prostě nemohl. Jirko, znamená to tady tak, že vlastně v podstatě vy jste ten slabší, který to nezvládá, ale zároveň se stydíte jít k psychologům nebo k psychiatrům a vlastně si uvědomujete, že nejste ani oporou pro svoji ženu a že vás to všechno trápí? Trápí mě to všechno. Trápí mě to, že si vlastně zbytek rodiny myslí, že malýho jsem prostě nikdy nevzal za svýho a tak. Máte ho rád? Mám ho rád. Mám ho rád, jako kdyby byl můj vlastní. A hrozně mě mrzí to, že to zbytek rodiny prostě vidí jinak. Nikdo z nás vás nemůže soudit za to, jak řešíte svoje vnitřní já. To, co jste popsal, co jste řekl, musí každého chytit za srdce a musí si říct, jo, je to opravdovej táta, který se nedokáže vyrovnat s tou situací, která teď je. Jak se s tím ale chcete vyrovnat, když se v tom budete jenom utápět? Bojovat, věřit. Věřit, že se malej uzdraví, že... Ale to znamená jezdit za ním. Být tam, jet za vaší Aničkou, chytit ji za ruku, vyplakejte se spolu. Jako vůbec neplatí pravidlo a já ho nesnáším, že chlapi nebrečí. Proč by chlapi nemohli brečet? Já si naopak myslím, že chlapi by někdy měli brečet víc než ženy. Protože ženy toho zvládnou daleko víc než my chlapi. To není ostuda. Není ostuda, není chyba říct, padá to na mě. Jinými slovy, mám to chápat tak, že do bytu zvete svoje kamarády, hrajete si tam hry, pijete pivo, protože je to snažší tam být? Protože si u toho vyčistím hlavu. Když jsem sám, tak furt myslím na malýho, na ženu. Když jsem s kamarádama, tak si aspoň prostě vyčistím hlavu. Chvíli přemýšlím třeba o něčem jiném, aspoň hodinu. Vidíte to, a Magdalena napsala proto, že si myslela, že... A teď to řeknu tvrdě, bez servítku. Že všechno to, co se teď děje, tak... Že je pro vás spíš tím příjemným v uvozovkách myšleno. Že se všechno vyřeší a... Pro jakýho rodiče může být příjemný to, že má, i když nevlastní dítě, který má nemoc, která se hrozně špatně léčí a manželku v péči psychiatru. To nemůže být pro nikoho to dobrý. Já jsem rád, že to říkáte. Já bych si to u vás nemyslel, ale je to přesně tak, jak jste říkal vy a řekl jste to sám. Lidé kolem vás si to bohužel myslí a vy jim nedáváte ani zlomek naděje na to, aby si mysleli něco jiného. Chápete? Víte, kolikrát čekala vaše tchýně s tchánem, že přijdete za Anou?
Víte, kolikrát přemýšleli o tom, že vás tam nechají samotný a sami odejdou, abyste si opravdu zaplakali, zakřičeli, vyvstekali se. Víte, kolikrát vám chtěla Magdalena s mužem podat pomocnou ruku? Víte, jak je jí, že se nemůže podělit o radost se svojí dcerkou před vlastní sestrou? Jenom proto, aby jí neubližovala. Dovedu si to představit, no. No, dovedeš. Magdo, asi je dobře, že jste napsala. Asi je dobře, že jste slyšela všechny tady ty věci, protože... Já si myslím, že jste konečně slyšela to, co jste slyšet chtěla a co byste asi za normálních okolností se nikdy nedozvěděla. Hlavně, jestli vůbec bychom se sešli. To je druhá věc. A normálně popovídání, no. Jste říkala, že svoji sestru milujete a že na ní nedáte dopustit a že by se ty plány trošku v životě změnily, tak... že s ním budete dál bojovat. Budu ve všem podporovat, v čemkoliv, kdykoliv. Ona by to udělala pro mě to stejný. Ale chápete, že Jirka neudělal nic špatně. Že Jirka je na tom vlastně úplně stejný jako vaše sestra. Chápu. A já mu věřím, že Tadeáška vnímá jako vlastního. A že tím, že si vzal vaši sestru z lásky, tak ta láska se přenesla i na malýho chlapečka. Někdy si říkám, proč člověk nemá opravdu takový ten kouzelný prsten, který mu točí a všechno se v životě změní v dobré a bude to končit jako v pohádce. Ten dnešní příběh rozhodně není pohádka. To, co prožívá teď vaše rodina, nebo co prožívají vaše rodiny, to je přesně pravý opak a nikdo z nás to nechce zažít. Magdo, jestli máte svoji sestru opravdu ráda, tak budete mít ráda i jejího muže, protože si ho vybrala ona. A když už se něco takového v rodině děje, tak je vidět, že jsou lidé, kteří se s tím umí poprat, umí to vyřešit a jsou takoví, kteří ne. Jirko, vaše žena vás potřebuje. A vy potřebujete jí. A ať je to jakkoliv, tak vás oba dva potřebuje váš synek. Je smutné, že některé děti, někteří lidé jsou tady jenom na dobu určitou a je krátká, ale přesto všechno si zaslouží tu lásku. Zaslouží. S tím pocitem lásky se potom funguje všem líp. Možná budeme věřit na zázraky. Kéž by se staly. No nic. Magdalenko, myslím si, že už s váma mluvit bude. Já doufám, že se to zlepší. Pozdravujte svého muže. Mějte se. Děkuji. Buďte báječná maminka. Co vám mám popřát? Procitnutí. Zdraví. To určitě ve velkém. Hlavně zdraví pro vašeho syna. Zkuste v sobě zburcovat toho velkého chlapa a zkuste dokázat tu mužnou sílu, která bude vaší ženě a vašemu synovi oporou. Díky. Mějte se hezky. Držte se. Jak jsem to říkal na začátku, jednou jsme nahoře, jednou jsme dole a když jsme dole, tak si přejeme, aby už vysvětla ta optimistická hvězdička nebo vylezlo sluníčko, nevím. Pojďme držet palce, pojďme myslet na jednou malýho kluka. A uvědomme si, že takových dětí, kteří potřebují naše energie, je strašná spousta. Mějte se moc hezky, přátelé.